A jo, Vito, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddymu. Tak co, jak se vede? Měj se, kamaráde. Take a load. Jo, co to bude? Je to točený. Hej, kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej, mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín, mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě, jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anilo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten sejf, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak. Co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. Oh, my God.
co pak byste rád? Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasino. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuju se tam v noci dostat. Fajn, víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. Tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. No fajn. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít za den. Zadní dveře jsou v noci otevřeny? No, ale okno do sklepa většinou je, tak se dostanete dovnitř. Budete hledat sejf, co? Jo, jak to víte? Jen jsem si tipla, je v horním patře. Stejně tak ředitelová kancelář má tam klíče od sejfu. Takže zezadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam hlídači. Tak mě vysaďte tady u nemocnice. Úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slezení. Díky, Marie. Naschle. A teď se sklidně, ať si můžu dodělat křížovku. Zatraceně. Půjdu na obkusku. Tak táhni. Máš nějaký plány na víkend? Jo, budu odpočívat a čumět na televizi. Cože, ty jsi skoupil televizi? Na to si vsaď. Ty vole, vždy to stojí pomalu víc než auto. Jak jsi to mohl dovolit?
Marien strejda Lou před pár měsícema umřel a něco málo nám odkázal. A ty jsi za to koupil televizi. Černobílá obrazovka. Chytne všechny tři programy. No, to zní úžasně. Tak co, taky si je dokoupíš? Díky, ale zůstanu u novina rádia. A televize, to je jen móda. No to se ještě uvidí, frajere. No a co si o tom myslí Mary? Ona ještě ji neviděla. Tohle je čím dál tím lepší. Ona je u své matky na venkově. Jo tak. A na co na tý svojí úžasný televizi koukáš? Většinou kreslený seriály, kvůli válce nic moc... Tady je kancelář ředitele. Klíče by tady měly být. Koukání na kreslený postavičky, no ty vole. Prodavač mi tvrdil, že až válka skončí, začnou tam přenášet i sportovní pořady. Tak tomu uvěřím, až to uvidím. Fajn, klíč mám. Ale hele, teď se musím dostat si. Seriály, dostal jsem nápad. A je to tady. Fajn, Einsteine, tak ven s tím. Co kdybys mohl ovládat kreslený film? Co tím myslíš? Víš, ovládat to. Mohl bys řídit nějakýho chlapa na obrazovce. Mohl by běhat sem a tam, jezdit s autem. Možná dokonce střílet z bouchačky. Na různý věci. Ty snad čekáš tohle, ne? Kdyby to jako sakra fungovalo. No, to jsem ještě nevymyslel. Hele, asi bys měl nějakou krabičku s tlačítkama, která by řídila toho chlapa na obrazovce. S jedním tlačítkem bys schodil, jiným bys střílel a s třeba dalším. No tak tohle je ten tvůj geniální nápad. Zní to zajímavě, ale to nebude nikdy fungovat. Jednou na to určitě někdo přijde. Klidně se. Jasně, a bude to hned potom, co někdo poletí na měsíc. Jo. Dobře, já se vrátím ke svý křížovce. Hele, víš co? Hlavně si neublíž s tou tuškou. Tady je policejní oddělení Empire Bay. Budova je obklíčená. Vylezte ven s rukama nad hlavou. Pokud se okamžitě nevzdáte, budeme střílet. Ale hele, když jsem koukal na ty seriály, dostal jsem nápad. A je to tady.
fajn, Einsteine, tak ven s tím. Co kdybys mohl ovládat kreslený film? Co tím myslíš? Víš, ovládat to. Mohl bys řídit nějakýho chlapa na obrazovce. Mohl by běhat sem a tam, jezdit s autem, možná dokonce střílet z bouchačky. Na různý věci. Ty snad čekáš tohle, ne? Kdyby to jako sakra fungovalo? No, to jsem ještě nevymyslel. Hele, asi bys měl nějakou krabičku s tlačítkama, která by řídila toho chlapa na obrazovce. S jedním tlačítkem bys hodil, jiným bys střílel a s třeba dalším. Jo, tak tohle je ten tvůj geniální... Zní to zajímavě, ale to nebude nikdy fungovat. Jednou na to určitě někdo přijde. Klidně se. Jasně, a bude to hned po tom, co někdo poletí na měsíc. Dobře, já se vrátím ke svým. Hele, víš co, hlavně si neublížit s tou tuškou. Tady je policejní oddělení Empire Bay. Budova je obklíčená. Byli jste ven s rukama nad hlavou. Pokud se okamžitě nevzdáte, budeme střílet. Ale hele, když jsem koukal na ty seriály, dostal jsem nápad. A je to tady. Fajn, Einsteine, tak ven s tím. Co kdybys mohl ovládat kreslený film? Co tím myslíš? Víš, ovládat. Mohl bys řídit nějakýho chlapa na obrazovce. Mohl by běhat sem a tam, jezdit s autem. Možná dokonce střílet z bouchačky. Na různý věci. Ty snad čekáš tohle, ne? Kdyby to jako sakra fungovalo? No, to jsem ještě nevymyslel. Hele, asi bys měl nějakou krabičku s tlačítkama, která by řídila toho chlapa na obrazovce. S jedním tlačítkem bys hodil, jiným bys střílel. Tak tohle je ten tvůj geniální nápad. Zní to zajímavě, ale to nebude nikdy fungovat. Jednou na to určitě někdo přijde. Klidně se saď. Jasně, a bude to hned po tom, co někdo poletí na měsíc. Dobře, já se vrátím ke svý křížovce. To, hlavně si neumíš s tou tuškou. Tady je policejní oddělení Empire Bay. Budova je obklíčená. Byli jste ven s rukama nad hlavou. Pokud se okamžitě nevzdáte, budeme střílet. No, jak to dopadlo? Ne, nějak se mi to vymklo z rukou, nedalo se nic dělat. Měli jsme dohodu, pamatuješ? Pokud se střílelo, dostaneš jen třetinu peněz.
Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevyjde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. Tak zítra! Mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacinu. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malý tajemství. To by mělo být. Na shledanou. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Naschle. Radio News, I'm Lowell Harris. Victory in Europe is at hand. That's the rumor anyway, as President Roosevelt is reported to be meeting with the leaders of Great Britain and the Soviet Union to determine how Europe will... Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Naschle.
Empire Bank. You can make a difference. Like any red-blooded American, you're probably asking yourself what you can do to help our boys overseas. Well, the Office of Civilian Defense has an answer to that question, and that answer is donation. Materials which are vital to the war effort, materials like paper, tin, aluminum, and rubber, are in short supply. And we don't need to tell you how much everyday items like soap, shampoo, and cigarettes are appreciated by our troops. Donate your unused items and help keep the war machine running, and make a soldier's day a little bit brighter. Jasně, tak jsem s tím. Naschle. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsem někdy viděl. Fajn, to byla poslední. Dobrej. Aspoň nějaký prachy jsem dostal. Měl bych se vrátit, Joe. It's Empire Central Radio, ECNR. Bill, for questioning, Bill, for questioning, Bill, for questioning, Bill, for questioning, Bill. You're being held for questioning, for questioning, Bill. Held oh so closely in my arms, for questioning, Bill. You're being held for questioning, for questioning, as I'm a victim of your charm. For questioning, and I demand an answer now. For questioning, this time you can't escape and run. For questioning, I'm holding you responsible. For questioning, for all the damage you have done. You're guilty of stealing my heart without any remorse. You're accused of. Nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla.